Vítám vás opět při poslechu a sledování našeho debatního klubu. Ukrajina je stát, který má, měl a mohl by mít podporu Západu i Ruska. Obě strany od Ukrajiny něco chtějí a v České republice občas jen můžeme hádat, co to vlastně je. Pro lepší porozumění problémům je možné zalistovat v historických análech, přečíst si různé analýzy a komentáře. Když máte televizi, můžete si ji pustit a sledovat, poslouchat názory, komentáře a spoustu dalšího, co je prezentováno jako zpravodajství. Nebo se můžeme pokusit hovořit přímo s lidmi, kteří na místě, jako je Krym a Ukrajina, byli, žijí tam a něco konkrétního vědí a jsou ochotní nám to sdělit. Volíme tedy možnost nesledovat českou televizi a nečíst i dnes. Zveme do debatního klubu dvě osobnosti, které jsou ochotné se s námi podělit o své názory. Miloslav Soušek je starosta Vysokého Mýta a navštívil Krym jako nezávislý pozorovatel v době probíhajícího referenda vyhlášeného krymským parlamentem, v němž obyvatelé ukrajinské autonomní republiky Krym a města se zvláštním statutem Sevastopol 16. března 2014 hlasovali pro přičlenění Krymu k Ruské federaci. Alexandr Barabanov je podnikatel původem z ukrajinského Kyjeva, žijící dlouhodobě v České republice, který má na události spojené s převratem osobní názor, o který je ochoten se s českou veřejností podělit. Takže já se jmenuji Miloslav Soušek, jsem rád, že jste přizval pozvání do této debaty a to především, protože jsem očekával, že tady dneska bude spíš někdo ze soupeřů z České televize, případně z novin, kteří se na moji cestu na Krym a na to, co jsme tam dělali, tak dívali zcela jiným způsobem. Nicméně docela bych rád využil této příležitosti a vy jste říkal, že Krym znáte. Já jsem tam byl pouze jednou, jestli byste mě mohl říct, jak normálně běží život na Krymu, protože to zajímá určitě mě. Já jsem ho viděl v inkriminovanou dobu, ale určitě to bude zajímat i spoustu lidí. Tak na Krymu jsem byl samozřejmě vícekrát a vždycky, když jsem tam byl, tak měl z toho takový pocit, že se nacházím v Rusku, jedině když musel platit v obchodech tou ukrajinskou měnou. A nebo když viděl spoustu aut s ukrajinskými SPZ-kama, tak jsem si říkal, aha, tak jsem na Ukrajině. Jinak, když takhle stačilo se rozhlednout, všechny nápisy, reklama, billboardy, všechno v ruštině, lidi mezi sebou komunikují jenom v ruštině. Takže opravdu máte z toho takový pocit, že se nacházíte v Rusku. Pro mě také docela překvapivé bylo to, protože jsem předtím byl v Bulharsku, v jiných částech Ruska, v Arménii, dlouhá léta jsem prožil v cizině v Ázii. A mně připadalo, že Krym je relativně bohaté místo. Když jsem se díval na stavby, na způsob života těch lidí, tak to určitě nepřipomínalo takový ten pohled, který většina nás Čechů tak má směrem k Rusku nebo k Ukrajině. Tak pochopitelně tam je víc docela dost továren, je tam docela solidní průmysl, zase cestovní ruch, takže jasně, že to nebude to nejchudší. Můžu potvrdit, že může tam je krásné, takže to určitě stojí za to. No, znovu se vrátím k tomu tématu, protože když jsme odjížděli, tak v televizi a v novinách tak byla poměrně silná mediální příprava. To v tom smyslu, že se tam nachází ruská armáda, že tam je domobrana, že tam jsou nepokoje na ulicích, občas, že se střílí ozbrojenci a tak dále. A pro mě bylo první velmi překvapivé, a musím říct, že mile překvapivé, to, že když jsme ráno vyšli z hotelu a chtěli jsme zahájit tu naši misi nebo činnost kontrolu voleb, tak tam nic takového nebylo. Následně na to jsem byl mnohokrát dotazován, jestli to není jenom nějaká fligna, jestli prostě někdo nemá zájem říkat, ono se tam vlastně něco dělo, ale před váma se všichni schovávali. Máte nějaké informace o tom, že by předtím tam nepokoje byly? Anebo, ne, samozřejmě, že žádný nepokoje jako takový tam nebyly. To, když tady někdo srovnává tu situaci s rokem 68, tak si musí uvědomit,
že tady v Česku se dělo úplně něco jiného v tom roce 68. Tamhle zas nikdo pod ty tanky neskakal, nikdo neházel dlažební kostky na ty vojáky a nikdo nestal s plakátem Ivane, běž domů. Naopak ti vojáci byli vítáni. Ta posíla, co tam dorazila, tak prostě jako ti vojáci byli vítáni, všichni se s nima fotili, holky chlíbali, pohoda, klid. Naopak lidi byli šťastní, že ti vojáci tam jsou a že bude klid pro řádek. To znamená, my jsme tam paradoxně žádné vojáky neviděli, takže jestli z vašich slov můžu pochopit, tak vy se domníváte, že to bylo posílení základen? Tam je základna, která je rozmístěna už půh jak dlouho na základě mezinárodních platných smlouv, tam je nějaká smlouva. Na základě té smlouvy tam může pobývat současně až 25 tisíc vojáků. Nikdy jich tam tolik nebylo, protože nebylo zapotřebí, vždycky ten počet byl nižší. No a když tam byla nějaká ta příležitost, tak tam ten počet byl navýšen. Samozřejmě ti vojáci většinou byli na základnách, takhle nebylo v zájmu Ruska cokoliv tam nějak zkazit. Takže pochopitelně ti vojáci byli většinou teda v základnách, když měli volno, tak se můžou volně pochybovat městem a v tom není žádný problém. K tomu je taková další podotázečka, a to je, my když jsme tam odjížděli, tak jsme se domnívali, že jde o klasickou misi, kde se po nás bude chtět vědět, jestli ten průběh proběhl nebo neproběhl správně, jestli tam byla nějaká manipulace s volbami a tak dál. Takže všechno připadalo relativně normální, ale ve chvíli, kdy jsme řekli, že to skutečně běží normálně, že tam žádný problém není, tak v tu chvíli se objevila obrovská antikampaň, především jako na nás tři, kteří jsme tam byli jako pozorovatelé. A musím říct, že to byla situace docela osobně nepříjemná. Vás jsem potom viděl v otázkách nebo v pořadu paní Jílkové a tak dál. A tam se poměrně otevřeně zase říkal o situaci v Kyjevě, kterou já neznám. A jaký jste z toho měl pocit tam, anebo co teda se dělo potom? Vůči vaší osobě, myslím. Tak vůči osobě samozřejmě jsou lidi s různýma názory, takže zase dostal jsem spoustu vzkazů, jakože něco ve smyslu, jakože děkujeme za pravdivý názor, zase dostal nějaký vzkazy, zase, že mu... No, docela jako uražlivý, ale na tyhle věci nebudu nějak reagovat, jako samozřejmě, že spousta blbců existuje. Ale jako z mého pohledu, když se podívám na tu úroveň toho Majdanu a na to všechno, co se děje v Kyjevě, volně pochodují fašisty, volně pochodují banderovci, na budově hlavního toho magistrátu města visí asi 6-metrová vlajka nebo 6-metrový portrét toho Bandery a uvnitř tam ještě další nějaký portrét Hitlera, tak to není normální. Myslím, že český občany by určitě nebyli rádi, kdyby najednou se probudili a zjistili, že na Mariánském náměstí na budově magistrátu zase visí 6-metrový Hitler, tak z toho by radost asi určitě neměli. A kdyby někdo přes noc srovnal se zemí Lidice nebo Terezín, tak taky by z toho neměli radost. Tak to úplně určitě ne. Tady se občas objevuje paralela právě ten Krym. Mně připadá, že srovnání rok 68 a dění na Krymu, že je naprosto lichá paralela, protože v roce 68, já jsem to zažil jako malé dítě, tak tady byl velký odpor proti tomu, aby sem šla ruská nebo tehdy sovětská vojska, a myslím si, že to můžeme považovat za okupaci, protože tady běžel nějaký proces samostatný a ta intervence byla jednoznačná. Nicméně na Krymu tak jsem viděl obrácenou záležitost, a totiž to, že většina těch lidí skutečně chtěla, aby se připojili k Rusku. My jsme s nima mluvili na ulici, mluvili jsme i u volebních uren, a z toho důvodu můžu s klidným svědomím říct, že výsledek voleb, i když je zpochybňován, nebo referenda, tak z hlediska vlastního procesu je zřejmě správný. To, jestli výsledek uzná mezinárodní společenství, Rusko už uznalo, ale Ukrajina, Evropa, případně Spojené státy, OSN a tak dále, to je podle mého úplně jiná záležitost. A jsem zvědav, jak to dopadne. Ale vrátil bych se zpátky k tomu Kyjevu, protože já o Kyjevu skutečně vím jenom z novin a z televize.
A připadá mi po mé zkušenosti, že ne všechny informace, které jsem předtím slyšel, že můžou být pravdivé. Vy říkáte, že jste, nebo že bydlíte v blízkosti Majdanu. Jak to vůbec začínalo? Tak začínalo to víceméně poklidnou demonstraci, tam, kde opravdu šli nějaký lidi, kteří nebyli až tak spokojení s nějakým tím současným stavem a doufali, že se něco změní k lepšímu, ale těch lidí zase nebylo až tolik. A pak to vrcholilo úplně jinak, samozřejmě, že toho někdo využil a tam do toho vstoupili radikálové, extremisté a šlo to úplně jiným směrem. Já znám ty nálady a pocity lidí na Krymu, ale docela by mě zajímalo, jaké jsou nálady teďka lidí v Kyjevě anebo na Ukrajině, protože je mi jasné, že z médií už se to asi nedozvím, že pokud nebudu mít přímé svědky, takže budeme žít nadále v klamu. Takhle, to se musíme vrátit trošku zpět, někdy někam do roku 2004, kdy byla ta první takzvaná revoluce, ta oranžová nějaká. Někdy před rokem 2000, nebo ještě dřív, Kyjev vždycky byl takové čisté, pěkné město, kde byla sama inteligence. Tam se vždycky mluvilo jenom rusky. A jak mi říkala babička, když máš jenom jedno vysokoškolské vzdělání, tak seš lenoch. Za normálně se považovalo mít dva vysokoškolské vzdělání. To takhle bylo vždycky prostě ať za komunistů nebo chvíli potom. A pak, když rozpoutali tu první revoluci, tak tam najela ta špína, ten plev, hlavně ze západní Ukrajiny. A po té revoluci, když se dostal k moci proamerický Juščenko, tak ten plev tam v tom městě zůstal. Inteligence někam začala odjíždět, někdo do Ruska, někdo do Evropy, někdo jinam. A úroveň města, jako celkově úroveň města, šla rapidně dolů. Na ulici už dřív, když slyšel ulici, tak slyšel jsem jí normálně spisovně řeč, inteligentní tváře, slušně, normálně solidně oblečení lidi. Po roce 2004 se to všechno změnilo. A šlo to jenom dolů, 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 jen se to zhoršovalo. Takže teď, když vemem, že ti lidi, co se tam nastěhovali z té západní Ukrajiny do toho Kyjeva, ti už tam mají i trvalý pobyt, takže ti budou hlasovat tam podle toho trvalého pobytu. Tak samozřejmě mají názor, teď už jakoby, když vemu celkově Kyjev a vemu, že tam nejsou ti místní, co tam žili 100 let, nebo těch je strašně málo, tak ti samozřejmě budou hlasovat stejně jako západní Ukrajina. To znamená pro fašismus, pro banderovci a tyhle z ultras různí. Ale východní Ukrajina, která tvrdě makala vždycky, to byl ten vlastně jedna Dněpropetrovská oblast vydělávala tolik, že poté, co všechno ještě rozkradli ti úředníci, tak ještě zbylo na to, aby vyplatit různé sociální dávky až na 4 západní kraje. Ta západní Ukrajina vždycky žila z dotací. Když to poslední dobu někdo chce vyvratit a ukazuje nějaké statistika, tak je to jenom víceméně fikce z toho důvodu, že někdo přemístil sídle firm tam, takže daní to třeba tam, ale ve skutečnosti ta firma sedí úplně někde jinde. Takže když to vemu ne podle nějakých posledních statistik, ale podle realit, tak vždycky východ Ukrajiny tvrdě makal. Centrální část, včetně Kyjeva, byla sama inteligence, spodní část, jih a autonomní republika Krym, většinou cestovní ruch plus nějaký průmysl lehkej. No a západní část, ať za komunistů nebo po nich, vždycky žila z dotací. Proto na tom Majdánu nebo Majdánu teda byli z 99% obyvatelé západní Ukrajiny, protože v té době ten východ pořád ještě tvrdě pracoval. A u nás jako lidi mezi sebou říkali, nebo byl takový ten vtip, jako že nějaký Ivan vylez z těch dol a říkal, hele, já jsem tam furt v dolech, co se tam děje na tom Majdánu, tak zavolal nějakému známému horníku a ten říkal, já nevím, já taky jsem furt v práci, tak zavolal nějakému kolí, co jezdí kamionem, ten jezdí všude, ten určitě bude vědět. Tak mu zavolala, no a on řekl zase, já taky nevím, já furt vozím nějaké zboží a hlavně směrem do Ruska to všechno vyvážím, takže já taky nevím, co se děje na tom Majdanu. No a on pak řekne, no hele, a kdo v tom případě je na tom Majdanu a kdo tam mluví za celou Ukrajinu, když my tam nejsme. Proto i ta skladba toho Majdanu byla taková, tam sám jenom plev a všichni pocházeli z západní Ukrajiny. To je něco na způsob, když sem přijedou nějaký v uvozovkách nepřizpůsobiví občaní odnikať, přijedou do toho na ten Václavák a začnou devastovat všechno na Václaváku a budou mluvit za celou Českou republiku. Je to něco to, věc na ně podobný.
To je velmi zajímavé, protože abych navázal na ty rozhovory, které jsem měl s lidmi na Krymu. A úplně základní, co říkali, nám je jedno, jestli to je Tymošenko nebo Janukovič nebo a tak dále, Juščenko, a prostě na to my nechceme nikoho z nich. Jako já jsem vnímal fatální odpor ke Kyjevu jako takovému. Někteří to vysvětlovali ekonomickou závislostí, to znamená daně placený do Kyjeva a tak dále, ale vnímal jsem tam obrovský odpor vůči Kyjevu. Souvisí to nějak s tím, co jste říkal? No, vždycky hlasovali, v poslední dobu v Kyjevě se hlasovalo ne pro někoho, ale proti někomu. To skoro bylo v České republiky. Ono se vybíhalo jako z toho zla to nejmenší zlo. A i tím, že nebyl jsem nikdy zastáncem trvalý toho Janukoviče, ale de facto museli hlasovat pro něho, protože ti ostatní byli ještě horší zlo. Tak to vlastně vzniklo. No a když vemete, že de facto Krym, všichni tomu říkají Krym, ale plný název je Autonomní republika Krym. Takže když už z toho samého názvu zní, že to je Autonomní republika Krym, která má vlastní parlament, vlastní nějakou sněmovnu a jenom ten prezident jakoby je z Kyjeva. Takže to není jako, že kraj Ukrajiny se odtrhnul nějaký. Je to Autonomní republika, která byla přičleněna k Ukrajině. A když se vrátíme takhle historicky, tak někdo z komunistů, řekněme ten Chruščov, udělal chybu, nebo ne chybu, ale udělal to úmyslně, dal to jako úplatek, dá se říct, ty Ukrajině, tak teď ta chyba je napravena. Když tenkrát v roce 54 nikdo lidi na to neptal, tak teď aspoň ti lidi na to zeptali, jestli chtějí zpátky nebo ne. Tím pádem za A napravili tu chybu a za B ti lidi aspoň na to zeptali, jestli chtějí nebo nechtějí, když v roce 54 na to vůbec nikdo neptal. No, já se vrátím zpátky k tomu pořadu paní Jilkové, tak tam na druhé straně zněly úplně obrácené informace. Myslím, že tam byla nějaká redaktorka z Rádia Svobodná Evropa. Ta kontroverze byla docela zajímavá. Proč myslíte, že ona zastává takhle radikální názor? No, jestli jste to sledoval, jakoby opravdu sledoval, tak určitě tam všimli toho, že ona mluvila poměrně nějakýma, nebo hovořila nějakýma šablonama. Si myslím, že tím, že je zaměstnaná v Radio Evropa, tak je prostě naučená. A když jí položíš nějakou nestandardní otázku, nebo jí položíš konkrétní otázku, jestli četla tu asociační smlouvu, tak řekne, že nečetla, na co, já to stejně nepodepisuji. A pak se mi ptal, a proč teda nutíte 50 milion lidí to podepsat, když sami nevíte, co to je. Takže ona jakoby z toho povolání nebo z té práci je povinna přesvědčovat 50 milion lidí, aby oni to podepsali, i když ona sama neví, o co se vůbec jedná. Používá šablony, nutí k něčemu a neví, o co ve skutečnosti jde. Je to víceméně podobné tomu, co se děje na Majdanu. Když jsem ty lidi ptal, jestli oni četli tu asociační smlouvu, oni řekli, že ne, ale že vědí, o co se jedná. Když jsem jich ptal, jak můžou vědět, o co se jedná, když to nečetli, tak oni mi řekli, no, že to četli z těch letáků. Z jakých letáků? No z těch, co se tady rozdávali. Takže někdo na Majdanu rozdal nějaký letaky. A oni, když ten leták přečetli, tak to vzali za pravdu a z toho vycházeli. A vůbec jim nedochází tím lidem, co jsou tam na Majdanu, že jim prostě nedochází, že ten leták musel nebo mohl někdo vytisknout s nějakým úmyslem. A samozřejmě, že ten obsah toho letaku není pravda. Já nemám žádné ambice řešit politickou otázku na Ukrajině. To si musí udělat Ukrajina sama, případně mezinárodní společenství. Ale překvapila mě tam řada právě těch dezinformací, které kolem toho běžely. A na jedné straně jsou videa, které jsou natáčeny na mobil nebo fotky a tak dále. Na druhé straně oficiální zpravodajství a mezi tím je obrovská, obrovská disproporce. A tak i po té své zkušenosti, tak si říkám, je to věcí jenom médií, nebo to, myslíte, mělo nějaký účel, nějaký smysl? Tak samozřejmě, že ti média někdo vlastní a ti média dělají to, co jim řekne ten majitel. Respektive někdo, kdo stojí ještě za ním. A to jako něco v ukrajinských médiích to ani nebudeme diskutovat, protože to je sama lež. To je neskutečné, co se tam ukazuje. A přitom mně se zdá, že oni opravdu ti lidi považují, já nevím, za nějakého vada nebo za někoho, nebo za lidi, kteří se blíží nule. Protože jak vůbec můžou ukazují nějaké záběry úplně z jiné demonstrace. A zase titulky dávají jiný.
To jsem viděl vícekrát i v české televizi. Oni ukazují záběry třeba z východní Ukrajiny, kde je obrovský dáv lidí, který skanduje chceme k Rusku. Ale komentář k tomu jde dolů, anebo i ten moderátor tvrdí, že to je demonstrace v Kijevu a že ty lidi chtějí k Evropě. Přitom kdyby diváci mohli číst rusky, co je napsáno na těch plakátech, tak by pochopili, že se jedná úplně o něco jiného. Takže vy to vnímáte jako informační válku. No jako, mně se zdá, že opravdu ti lidi, co stříhají to video a pak ti, co to komentují, tak jsou opravdu tak blbí, anebo považují svý diváky za tak blbí lidi, kteří se toho vůbec nevšimnou, když stojí dav lidí, má rusky vlejky a má transparent s napisem chceme k Rusku a oni to komentují tak, že to je demonstrace v Kyjevě na podporu vstupu do Evropy. Tak já třeba rusky umím, já to tam prečtu, já pochopím, že ty budovy, co tam je vidět, že to není v Kijevě, ale že to třeba je v Doněcku nebo jinde. Jenomže český divák neví, kde je to natočený. A neumí číst rusky. Rozumím. Ještě dvě takové otázky zajímavé. První, že se to, že tady probíhala jakási informace o tom, že někteří lidé na Majdanu takže byli, že byli placení. A vy říkáte, že tam bydlíte. Je to možné, není to možné, nebo... Myslím, že je to možný, určitě je to možný. A co jsem takhle s těma bezdomovci různými jeho vržil, tak vím, jako oni řekli, jo, nám tady rozdávají peníze, jako v pohodě jídlo zdarma, pití zdarma, ještě nám něco dávají na nějaké kapesné. Ti, co tam chodili, byli víc aktivní, tak ti dostávali víc. Od těch lidí to bylo slyšet úplně v pohodě, to de facto nikdo jakoby ani netajil. A teďka ještě, rozumím, a teďka ještě jedna otázka, která má pro mě trochu osobní podtext, a to je, my když jsme se vrátili a řekli, co jsme viděli, a jsem přesvědčen, že jsme řekli pravdu, tak se to obrovským způsobem nelíbilo a stali jsme se jakousi zvěří, kterou média honí, jo, nebo se snaží uštvat. Naštěstí se ukazuje, že ty věci, že byly tak, jak jsme říkali my, ale vy říkáte, že bydlíte na Majdanu, že je Ukrajina dneska víceméně pod vlivem západní Ukrajiny. Nebojíte se vrátit se zpátky do Kyjeva? Zatím v těchto z těch dnech tam nepojedu. No a pak stejně tam pojedu, rodina tam je, takže budu muset tam jít. Proč myslíte, že Česká republika nebo ta oficiální vláda v České republice zaujala takovýhle postoj vůči Ukrajině? Tak. Je jakoby někdo někým k tomu nucená, nebo je to skutečně jejich vlastní názor? Tak asi narážíte na to, že jsem bývalý poslanec a nebo člověk, který byl v zahraničním výboru. Já samozřejmě se o zahraniční otázky pořád zajímám, mám na to svůj názor. Ale možná to je proto, že vláda je v současné době mladá, že se teprve hledá. Mě spíš tam překvapila jedna věc. Ve chvíli, kdy dva poslanci a jeden bývalý poslanec se podívají na věc, jak skutečně je, řeknou, jak skutečně je, tak je podivné, že televize jako oficiální zdroj, a to je veřejnoprávní televize, takže do poslední chvíle vysílá poměrně podivné informace a řekl bych značně zavádějící. Já jsem nepochopil, proč Česká televize doposud neodvysílala jeden záběr toho, kde prostě u toho referenda tak někdo někoho nutil, nebo ti ozbrojenci a tady se říkalo tanky, že tam jsou a tak dále. To je pro mě nepochopitelné, ale hodně nepochopitelné pro mě je to, že místo toho, aby někdo aby zazvonil telefon a někdo řekl, hele, nechtěli byste nám říct, jak to teda tam opravdu je, aby jsme s tím mohli pracovat, tak místo toho, tak se do nás pustili v podstatě všichni. Takže domnívám se, že takhle soustředěný útok asi má svoje nějaké pozadí a můžu si zatím myslet, co všechno proto říká, že to tak je. Ale jak se říká, dějiny píšou vítězové, takže pravdu podle mého se dozvíme za 20, možná za 50 let. To možná jo, to je stejně tak, jako když v Kyjevě všichni natačili něco, co se děje na Majdanu a ani jeden novinář nebyl o 2 kilometry dál u toho velvyslanectví Spojených států, kde bylo občas i víc lidí než na Majdanu a všichni stali z transparenty Amerika dají ruce pryč od Ukrajiny. Tak tohle neukazoval nikdo, v médiích to vůbec nebylo, jen to koluje na internetu, tyhle nahrávky. A všichni ukazovali jenom Majdan a to, že by šli o 2 kilometry dál, tak to ne. Když jste viděl tu mediální smršť a blížil se
pořad paní Jilkové, nebo to, že máte vystupovat v televizi, muselo vám být jasné, že budete taky jedním z terčů, do kterého se budou trefovat. Jaký jste měl motiv, anebo to důvod, myslím, abyste, abyste do toho šel, je to sebevražený pokus? Ne. Ale jako příprava, zažil jsem to poprvé ještě několik dní dřív v Událostech komentářích. Tam se snažil naopak být takový klidnější. A byl jsem ten den hodně unavený, tak pak zase dostal od spousty lidí, ne, jako, že mě psalo, proč jsem byl takhle klidný, že musel víc se útočit a říct to ještě víc nahlas. No, tak jsem to tak nějak vykompenzoval v ten čtvrtek, a když ještě přihlednu k tomu, jak na nás tam čekali dolů u těch budovy televizní, nějaký stoupenci toho Majdanu, tak jsem tam vlítnul teda hodně vytočený do toho studia a tak... Vlastně ono to není, v té televizi to nevidíte, ale když takhle stojíš blíž k tomu publiku, na rozdíl od té druhé strany, a slyšíš, co všechno z toho publika řvou na tebe, jak ti urážejí, vlastně jednoho toho pána tam vyhodili ze studia za to, že se takhle choval, tak potom se snažíte i víc nahlas mluvit, protože vám se zdá, že vás není slyšet. Pak ti diváci to vidí úplně jinak na té obrazovce. Vlastně, když ta protistrana stojí čelem a stojí dál, tak jim to až tak nevadí, jako třeba nám, kdo stál blíž k tomu publiku. No, ale zase dostal jsem spoustu takhle, řeknu, že poměr jakoby těch dopisů, když to takhle zhodnotím, tak takových 10% je proti, jakože psali jenom urážlivé dopisy a tam byly sami urážky, nějaké vyhrušky. Ta jakoby řeč byla docela primitivní, a na druhou stranu 90% naopak podpora. A opravdu argumentovaná, je to příjemný číst. Takže z toho lze pochopit, že vlastně ti lidi, co jsou trošku na úrovni, tak ti vyjadrovali podporu, a ti, co uráželi, tak už podle toho lexikonu šlo poznat, že to jsou hodně jednoduchý lidi. No, pokud jde o ekonomiku, o zahraniční vztahy, obchod a tak dál, tak tam si troufnu říct svůj pohled na věc, protože jsem se léta živil právě exportem českých výrobků. Mnoho roků tak jsem žil mimo Českou republiku a především teda v Ázii. Obchodoval jsem s bývalým Sovětským svazem, arabskými státy, Čínou a tak dále. A nakonec i v parlamentu, tak jsem se zajímal ekonomickou diplomací. My jsme jako republika velmi závislí na tom, jak bude prosperovat export. Jsme velmi závislí na tom, jak funguje průmysl. A naprosto na rovinu, každé klopítnutí, a to jsme si v poslední historii párkrát zažili, to znamená zhoršení vztahů s některými státy, tak se nám vždycky ekonomicky nevyplatí. Ano, pro nás největším obchodním partnerem je určitě Německo nebo Evropská unie, ale Rusko, ale stejně taky asijské státy, tak jsou velkým obchodním partnerem, a navíc jsou to partnerem, který měl docela dobrou dynamiku, to znamená, dalo se předpokládat, že půjdeme touto cestou také. Nakonec volání po tom, že východní trhy, stejně tak jako jihoamerické trhy, je něco, co je potřeba znovu oživit, tak tady dlouhodobě je. Takže já jsem přesvědčen o tom, že situace, která dneska je na Ukrajině, takže ekonomicky poškodí nejenom samotnou Ukrajinu, ale taky velmi poškodí i naši ekonomiku, českou ekonomiku. A z toho důvodu si myslím, že práce s celým tím problémem Ukrajina, Rusko, Evropská unie by měla být výrazně citlivější, protože skutečně na tom jsou zatím osudy českých občanů. A teďka vy, když se zabýváte obchodem, říkal jste právě Rusko, Ukrajina, Česká republika a tak dále, jakým způsobem to dohlédne z vašeho pohledu na ty stavy? Nebo já si myslím, že každý pokus nějaké sankce nebo něco, to se otočí proti tomu, kdo to přijme. Takže opravdu to bude hodně bolet českému rozpočtu. Každý den vlastně těch sankcí nebo nějakého toho natlaku na Rusku, tak to zabolí. A co třeba ukrajinská ekonomika? My, když se tady projdeme po ulici, tak je zde spousta lidí z Ukrajiny, kteří zde jsou za prací nebo tady bydlí dokonce a tak dále, tak všichni budou tímto způsobem postiženi nakonec také, nebo ne? Hlavně budou postiženi ti, co bydlí, nebo ti, co dělají v Rusku, protože v Rusku dělá několik milionů Ukrajinců. A když Ukrajina takhle dál se bude chovat vůči Rusku, tak Rusko bude muset dělat nějakou odvětu, vyhostit ty lidi
anebo zase zavést vízum. Tím pádem to v první řadě pocítí těch několik milionů Ukrajinců, co dělají v Rusku. Ale to je docela zajímavé, protože vrátím se zase na tu cestu na Krym. Tam jsem několikrát slyšel takový ten akcent, že řada těch rodin, že není jaksi národnostně jednotná, že to jsou rodiny, kde žijí, že on je Rus, ona je Ukrajinka, nebo jsou tam Tataři, ale jsou tam, potkali jsme tam z Kyrgyzstánu nějakého člověka, který tam žije dlouhou dobu a ten má manželku z Krymu a tak dále. Takže domníváte se, že to může dojít až tak daleko, že se budou tyhle tito jako lidé se parovat? To asi to myslím, asi ne. Na Krymu určitě ne. Na Krymu jsou rozumní lidi, to východ Ukrajiny a Krym, tam to bude v pohodě. To jsou lidi, kteří pamatují na druhou světovou válku, lidi, kteří vědí, co to je fašismus, nacismus, vědí perfektně, kdo to jsou ti banderovci, ti to nedopustí. Horší to bude na té západní Ukrajině a tím pádem i v tom Kyjevě, bohužel. Takže ten optimismus a nadšení z těch voleb, které jsme viděli, tak vy se domníváte, že to je proto, že oni mají pocit, že se zbaví toho problému s tou západní Ukrajinou, nebo s těmhle, nebo... Samozřejmě, oni budou, nebo teď už jsou v součásti Ruska, takže životní úroveň je úplně někde jinde, sociální různý programy fungují, teda na rozdíl od Ukrajiny, kde vůbec neexistovala žádná de facto sociální podpora. Tam ani mateřskou normálně nevyplaceli, tak, jak mají vyplacet, což v Rusku je úplně o ničím jiným. Koukněte na ty záběry nebo na ty vojáky, jak to nemůžou vynachvalit najednou ze dne na den. Prostě normálně mají jídlo, mají co jíst na těch svých základnách. Za Ukrajinu to bylo úplně jinak. Koukněte na ty záběry, na tu techniku vojenskou, která 15 let už tam stojí a nikdy nebyla nastartována a všechno bylo rozkradené. Teď je to úplně jinak. Opravdu ti lidi ze dne na den se ocitli v Rusku a opravdu pocítí ten rozdíl hned. Brzy. Pro nás jako pro Čechy to je trochu jiné, protože přeci jenom my se na Rusko díváme s určitým despektem, protože právě po tom roce 68 tak jsme byli zvyklí na to, že ruská armáda tady nebyla nositelem pokroku, takže Čech to vnímá trochu jinak. No a zase to byla vojska Varšavského paktu, nebylo to jenom Rusko, byly tam i Poláci, i Němci, to byly vojska Varšavského paktu, tak... Jasně, že bylo víc třeba těch ruských vojsk, ale co já zase vím, tak ti Rusky měli nejpřesnější zákazy, oni měli zákaz třeba, zákaz používat zbraň, měli víc těch zákazů než ty jednotky z Polska nebo z Německa. Ne, tak to určitě, ale to už je. Ale je historie, já jsem to říkal jenom v tom kontextu, už, takhle, když už něco srovnávat, tak srovnávat to s rokem 45, kdy ti vojáci byli vítáni a kdy opravdu zachránili Evropu před fašismem. Víceméně teď dělají to sami, zachraňují před fašismem a jsou vítání, zejména na tom Krymu. Protože ten fašismus, co tam kvete teďka v Kyjevě a v té západní Ukrajině, on se nemůže rozrůstat dál směrem na východ. Tam je Rusko. Rusko to prostě jich tam nepustí. Takže jednou oni vzpomenou na to, čím začínali. A oni ze začátku chtěli podepsat asociační smlouvu takzvanou a chtěli jít do Evropy. Takže až tam vyrabujou všechno, co se dá, a už nebude co rabovat, tak na to vzpomenou a oni se otočí směrem sem na západ. A půjde to směr Polsko, Maďarsko a je to 700 km od Prahy. Takže tohle je to nebezpečí. Dobře, tady se ale dost často tak se říká, že to, že tam existuje ten směrem k fašismu nebo k banderovcům a tak dále, takže to je otázka jenom ruských médií, případně informační války. Vy říkáte, že jste tam byl, Začalo to několika tisícovým pochodem banderovců s městem. Nebo začalo to ještě dřív, vzpomínám na rok 2004, co udělal Jušenko, když přišel k vládě, on zlegalizoval fašismus a když odcházel, tak tomu Banderovi přidělil nějaký početní titul hrdina Ukrajiny. Takže tím pádem on zlegalizoval fašismus a v roce 2004 vždyť on vyhlasil, prezident Ukrajiny oficiálně vyhlasil, že na toho 9. května, jak pochodují veteráni městem, takže půjdou hned vedle sebe veteráni, kteří válčili v rodě armádě a veteráni, kteří válčili na straně Hitlera. To přece není normální.
ti veterány, můj děda to odmítl hned, on řekl, že prostě nepůjde po boku s tím, kdo do něho střílel a kdo bránil fašismus, prostě s tím nepůjde. Ti veteráni nakonec odmítli pochodovat a tím pádem centrem Kyjeva šli jenom banderovci. To taky není normální v Evropě. To už byl rok nějaký 2004 nebo 5. A čím dál tím víc se to rozrůstalo. A koukněte záběry listopad 2013, ten pochod banderovců, pochod fašistů, pak zase 4. nebo kolikátého prosince 2014, to byl ještě větší pochod městem. A koukněte teď, kde jsou všude vlejky, svastika, všude v Kyjevě. Dobře. A to už nemluvím o té západní Ukrajině. Já se vrátím trošičku zpátky zase na ten Krym, protože hledám určité paralely mezi tím, co jsme viděli a mezi tím, co se stane, může stát a tak dál. A pro mě ta cesta bylo víc otázek, nežli odpovědí. Ale zase podle toho, co vy říkáte, tak se blíží volby na Ukrajině, protože asi nezbývá nic jiného, nežli v určité době tak vždycky rozhodnout nějakou vůli lidu a to jsou volby, jinak to nejde. A když se na to dívám jako pozorovatel voleb, tak jsem měl možnost vidět, jak byly dělaný na Krymu. Jak to teda předpokládáte, že to bude organizováno na Ukrajině? Pokud teda Ukrajina je nějakým způsobem rozdělená, tak jak říkáte myšlenkově, že spousta lidí tak ví nějakou informaci a jiní nevědí. To znamená, ty volby budou podle mého poměrně jakoby nevyzpytatelné a mě to zajímá právě pozorovatele i z hlediska toho ovlivňování těch voleb. Domníváte se, že už teď se na tom nějak pracuje? Nebo... Já si myslím, že ty volby určitě budou ovlivněny. Tím, že odpadl ten Krým, nebo ta autonomní republika Krým, tak se změnil poměr těch hlasů v rámci celé republiky. Tím pádem si myslím, že volby stejně budou ovlivněny, to je jasně. Když Kyjev je obsazený těma banderovcema a pravým sektorem a buchví tím dalším, tak není čemu se divit. Dobře, ale to je jako většinové mínění nebo menšinové mínění? Většinové mínění čemu? No ne, jako lidí, jo. Já řeknu si, jsem člověk, který žije na ukrajinské vesnici na to a teď vidím nějaké věci v televizi a tak dál, tak jak se na to můžou dívat jako prostě lidé, že jo, kteří každý den přemýšlí o tom, jak se uživit, jak zabezpečit svoji rodinu. Jako podle mého tato jako v uvozovkách vyšší politika, tak zajímá je to nebo nezajímá je to? Tak když se podíváme na to, že už několik týdnů je odpojena ruská televize, nebo jsou prostě zakázány ruský kanály televizní na území Ukrajiny, takže ti lidi jsou jenom pod tlakem těch ukrajinských televizních kanálů. Nemají možnost se podívat na jiný jakoby názor. A už na těch vesnicích tak už vůbec. Oni, většina těch lidí starších, hlavně na vesnicích, oni nemají internet. Nemají k tomu přístup, oni mají jenom televizi. A když dřív v té televizi se mohli dívat buď na ukrajinské kanály, nebo na ruský, nebo na nějaké zahraniční, tak teď už mají jenom možnost, jenom ty ukrajinské kanály. Takže když budou teďka dva měsíce budou masírovat jenom tím, co vidí v těch ukrajinských kanálech, tak pochopitelně to nějak ovlivní ten jejich názor. A myslíte, že teď bezpečné cestovat na Ukrajinu? Rozhodně ne. Na východ ještě jakž takž, jo. Ten jich taky dá se říct, že ano, ale v žádném případě bych nedoporučoval cestovat na západní Ukrajinu. To ani náhodou. Tam jsou dnes a denně případy, kdy buď rabují nebo zastavují auta, donutí toho řidiče nebo tu posádku toho auta zpívat ukrajinskou hymnu, když to nedokáže. Nebude mluvit jenom ukrajinsky a nebude řvat něco na způsob slava banderovcům, tak můžou klidně i sebrat to auto. To se děje dnes a denně. Já jsem v minulých letech tak se několikrát potkal s názorem, že lidé, kteří jsou tady za prací z Ukrajiny, tak a vydělají si nějaké peníze v Čechách, tak oni je potom odvážejí a podporují tím své rodiny doma. A že v případě, že přejdou hranice, takže po nich chtějí určité výpalné nebo odevzdávat peníze a tak dál. To myslíte si, že to je normální, standardní, nebo že to jsou jenom výjimky? Já bych řekl, že toto spíš výjimka a hlavně to svědčí o úrovni těch lidí. To jsou lidi hlavně ze západní Ukrajiny a teď se vracíme zase k té skladbě toho Majdanu.
nechci nějak ty lidi urážet, ale rozhodně ta mentalita je úplně někde jinde u těch lidí. Když se to dovolí, kdybych já sedl normálně i na ten autobus a jel bych dřív ještě před tou poslední revoluci, normálně by jel bych tím autobusem, tak žádné vypalné nikomu neplatím a nikdo to po mně ani nechtěl. Uh-huh. Na to skočí jen ten, kdo dobrovolně na to, když někdo skočí, tak to je jeho problém, když to nedokáže jak si odmítnout. Ale jako já bych v tohle nebral vážně. Když se, no, podíváme, na, tam, když se podíváme na úroveň, na tu sortu těch lidí, pro nich je to běžný, to je jejich způsob života, jejich styl života, jsou s tím spokojení. Další zajímavá věc je, myslíte si, že bude nějaký větší exodus Ukrajinců sem směrem do Čech? Jako v případě, že ty podmínky se takhle zhoršují? No, já se bojím, že jo, protože vemte, že ta západní Ukrajina je nějakých tak 7, 8, možná 10 milionů obyvatel, když celkově na Ukrajině je 50 milionů. A zásadní problém je v tom, že těch nějakých 7 až 10 milionů dělá ostudu celé Ukrajině po celém světě. Protože když nějaký Čech řekne, hele, tamhle leze počítá nějaký Ukrajinec, tak vsadím, že to bude Ukrajinec ze západní Ukrajiny. To nikdy nebude Ukrajinec z východní Ukrajiny nebo z východu, nebo z autonomní republiky Krym. Rozumím, ne, tak je dobře, takže máte rozdělené. Takže spousta lidí, kolikrát, i když má ukrajinskou občanku, tak řekne, že je třeba z Ruska nebo odnikat odjinuť, protože nechce, aby jich stotožňovali s těmi Ukrajincama, co tady dělají na stavbách nebo co lezou po čtyřech v žralí. Takhle, ale my zase třeba máme docela dobré zkušenosti s tou částí Ukrajiny, která dříve patřila Československu, a jsou tady docela i, řekl bych, čilé výměny, kontakty, humanitární pomoc a tak dále. A já jsem měl pocit, že spíš tam jako jsou lidé docela dobrosrdeční, že jsou v pohodě, takže to je něco jiného. Jsou v pohodě, ale sami víte, co se tady děje občas. A i v médiích se to čtete, když takhle o někom píšou, tak sami víte, o co se jedná. Bohužel, prostě když mám nějaký záznamy kriminálních, co se tady dělo, nějaké kriminální statistika, tak vsadím, že 99% toho, když nepíšou Ukrajinec, tak 99% to bude ze západní Ukrajiny. Mít moc rádi západní Ukrajinci teda. Já za to nemůžu, to za to můžou sami. Proč oni přijeli do Kyjeva a zdevastovali Kyjev, moje město, kde je moje rodina? Moje rodina tam žije více jak 100 let v Kyjevě. Moje rodina to město oživila po druhé světové válce. Moje rodina tam pořád platí daní. Můj děda je architekt, který postavil většinu těch vládních budov v centru města. Oni najeli z té západní Ukrajiny, všechno to tam zdevastovali. Tak proč se mi to musí líbit? Proč když jezdí někdo z Kyjeva do Lvova, tak tam ten bordel nedělá? A oni zase ty lidi mi řeknou, no jo, ale koukněte, ten Lvov je čisté město. A říkám, no fajn, protože lidi, co tam jezdí z Kyjeva, tak ti jsou slušní, ti tam házejí odpadky do košu a ne na ulici. Ti se tam chovají slušně, proto ten Lvov je čisté město. A když vy z toho Lvova najeli sem do Kyjeva, tak koukněte, co se tady teďka děje v tom Kyjevě. Jak vy představujete tu budoucnost? To je velmi těžká otázka, protože Ukrajina je rozhodně určité pomezí zájmu. A já, kdybych si měl najít sám pro sebe nějaké dobré řešení, tak si myslím, že je to ta cesta určité neutrality, nezávislosti a někde finská cesta. Tak bych si představoval, že to je možnost, jak Ukrajina by mohla dojít k prosperitě. Ale je to jenom moje představa. Myslím si, že ta skutečnost bude na nás spíš nějakými geopolitickými zájmy a to fakt nejsem schopen odhadnout. A ani se do této role nechci stavět. Tak a teď co vy? Jak to vidíte vy? Já si myslím, že momentálně nejlepší řešení je federalizace Ukrajiny. Tak protože východ už se nikdy nedohodne s tím západem, myslím, východní Ukrajina s tou západní Ukrajinou, protože nikdy se nedohodne chlap nebo rodiči, kteří ho válčili v rodě armádě, nebo rodina, třeba taky znám spoustu lidí, kdy jejich rodina byla upálena zaživa těma banderovcema, tak ti se nikdy nedohodnou s těma lidma ze západní Ukrajiny, kteří nesou fašistickou vlajku, s těma se prostě nikdy nedohodnou.
Takže tam už se nedá mluvit tak o té jednotě té země, jak spíš o té federalizaci. Když ta federalizace proběhne, tak v tom případě ten východ a jih samozřejmě bude chtít taky do Ruska. To je jasný. Ten každopádně bude chtít pod zeštitu toho Ruska. Pod zeštitu těch tradičních nějakých morálních hodnot. No a ten Západ tam bude dál kvetnout ten fašismus a já se bojím, že pak se to bude šířit směrem sem. Nakonec Západ. A nakonec i Česká republika a i Evropa bude muset dávat nějaké úvěry, které stejně nikdy zpět nedostane. Bude muset tam posílat peníze, jen aby ti lidi tam dál rabovali nebo rozkradali ti úvěry, jen aby nelezli potom sem. Takže to budou nějaké takové jaksi uplatky a bude to docela draho stát České republice. Protože Česká republika na to bude muset pochopitelně vzít nějaký zase další úvěr od amerických bank. Zase čeští občany budou platit ti úroky z toho a ty peníze budou jít směrem do Kyjeva, jen aby ta špína nelezla sem. Tak v tom já bych byl zase optimista, protože tady u nás tak jsou lidé docela nad věcí a myslím si, že i v historii tak se dokázali poprat s různými problémy a myslím si, že odkaz fašismu takže asi tady nehrozí, protože se podívám na skladbu lidí, kteří něco takového podporují, tak je velmi malá, takže já doufám, že na naší hranici se to zastaví. Teď de facto česká vláda, dá se říct, uznává tu vládu za legální, ta, co je teď v Kyjevě, a když máme tu skladbu tí takzvané vlády a kouknete, stačí kouknout na jejich oficiální internetové stránky, to nemusíme chodit daleko, kouknete na oficiální stránky takzvané Svobody, Pravýho sektoru a těch dalších skupin, UPA, ti, co pochodovali městem, tak tam není co tajit, stačí dva kliky na internetu a vidíte, co ti lidi propagujou. A když česká vláda jich uznává, tak de facto podporuje tě různý extremistický názory. K tomu bych se rád vyjadřoval, protože to je skutečně mimo okruh mých možností a zájmů. Děkuji.